okamžiku, jak střelíte, střelím i já. Co z toho budete mít? Udělám vám návrh. Rozdělme se. Jak? Koukejte. Já nejsem Maharadža a vy nejste Narišským. Nabízím vám třetinu. Tak to bych musel vystřelit. Dvě třetiny. Dobrá. Dejte sem dvě třetiny brilantu, co jste sebral klenotníku. Diamanty tu nejsou. Ano. Prosím, mám k dispozici ček. Ček tu není. Mezi námi je zloděj. Jeden? Celý aeroplán vás je tady, chlapi, zatracený. Ty bouchačky pryč a ruce nahoru.